týden. Kolik ti je vlastně? Tobě je 12? Tak to vypadáš pěkně. Chceš ho vidět? Jako co myslíš? Dáš si tričko? Je chtěl vidět bez toho tričko. A nevadí, že je mi 12? Ne, nevadí to tobě. Kamery jdou. Tak, pozor. Přistíral, že vám je těch 12 let. Jste zkomunikovala, skypovala. Jsme ready. Kamery jdou. Pojďme na to, jo? Dobrý den. Kolik ti je vlastně? Tobě je 12? Tak to vypadáš pěkně. Chceš ho vidět? Jako co myslíš? A nevadí, že je mi 12? Ne, nevadí to tobě. Co bys si chtěla, ty peníze? Dáš si tričko, je chtěl vidět bez toho tričko. Pozorám, tak není to půl. To je fakt hnusný. Krása. Ale ona to má 900 žádostí na Facebooku, chápeš to? Jo. Že to je fakt takový jak utilitární použití. Závažné trestné činy, jak může být i znásilnění. Bude nějaký ten strach. A ty bys si chtěla se mnou něco mít? Kamery jdou. Víš, že je mi 12, nevadí ti to?